Na konci dubna po téměř třítýdenních bojích pronikl první československý armádní sbor silnou německou obranou na hřebenech Malé Fatry a po osvobození Žiliny 30. dubna měli již volnou cestu do údolí Váhu. Ještě večer téhož dne obsadili všechny tři brigády přibližně 20 km dlouhý pás na levém břehu řeky mezi Považskou Bystricou a Dolným Hryčovem. Ačkoliv ustupující nepřítel zničil na tomto úseku všechny mosty a na druhém břehu byla vybudována kulometná hnízda, okopy a další objekty polního opevnění, večerní pozorování naznačila, že protivník v postaveních zanechal pouze nepočetné krycí jednotky a že tedy bude možné tok překročit bez velkých příprav už v nejbližších hodinách. Jako první překonali rozvodněný Váh příslušníci 4. úderného praporu 3. československé brigády, a to brzy ráno 1. května v prostoru Velké Bitče na malých loďkách, zajištěných z místních zdrojů. Zatímco pěchota 3. brigády se přepravovala vesměs na člunech, vojáci 1. brigády mohli využít urychleně zprovozněný přívoz a hlavní síly 4. brigády večer 1. května již dokonce pontonový most o délce 114 metrů, postavený sborovými ženisty. V závěru dne se právě po mostě podařilo přes řeku dopravit i několik 120 mm minometů k přímé podpoře prvosledových praporů. Poté, co čelní jednotky sboru překročily Váh, stanuli před poslední překážkou na cestě na Moravu a do Čech, tedy před pohořím Javorníku. Nejprve ale bylo třeba vyvrátit německá postavení rozmístěná v okolí několika důležitých kót na hraničním hřebenu. Vše komplikovalo deštivé počasí a omezená viditelnost. I když část průzkumníků vyrazila do hor už 1. května, jádro pěchoty se k něm připojilo až po soustředění značné části sil na pravém břehu o den později. Československí vojáci postupovali k hřebenům po třech samostatných osách jednotlivých brigád. Nalevo sestavy se pohybovala 4. brigáda, uprostřed 1. brigáda a na pravém křídle pak 3. brigáda. Úspěšně si vedl 7. úderní prapor 4. brigády, jemuž se v prostoru Čertova podařilo proniknout protivníkovou obranou a postoupit dále na Papajské sedlo. I zde byla, nehledě na obtížný terén a nepříliš vlídné počasí, nepřátelská obrana zdolána. K výsledku boje s relativně malými ztrátami na československé straně přispěla i činnost partizánů za nepřátelskou linií. Pozdě odpoledne už úderníci štábního kapitána Teofila Galby překročili bývalou protektorátní hranici a v průběhu večera pokračovali v pronásledování údolím říčky Kychové, přičemž pronikli ještě za denního světla k osadě Bařiny, kde na místní železniční zastávce, dnes Huslenky zastávka, zadrželi vlakovou soupravu, jež kromě civilních pasažérů odvážela několik desítek německých vojáků. Po krátké přestřelce se podařilo část nepřátel pobít a asi 20 protivníků zajmout. Pozdě večer už úderníci železniční zastávku pevně ovládali, ale jejich pokusy o další postup blokovala silná palba z okraje lesa na svazích Vsetínských vrchů na protilehlém břehu Bečvy. I přesto 7. prapor dosáhl významného úspěchu, neboť jeho postup do Bařin umožnil ovládat palbou důležitou komunikaci ze Slovenska na Vsetín. Jím byly odříznuty poměrně značné německé síly v prostoru Hovězí Velké Karlovice a de facto rozvrácena německá obrana na Javornicích. Tempo postupu 1. brigády bylo mnohem pomalejší, jelikož její vojáci museli zdolávat četné odpory. Roty 3. praporu obsadili odpoledne 2. května kótu 960, ale v průběhu večera a noci museli odrážet četné německé protiútoky, přičemž utrpěli ztrátu 3 mrtvých a 11 zraněných. Téhož dne 1. úderní prapor vyslal průzkumné hlídky do prostoru kód 881 a 885 a zároveň podporoval akce 3. praporu na kótě 960. Následujícího dne, tedy 3. května, obnovil 3. prapor postup po hřebenech Javorníků dále na západ, přičemž vyvrátil nepřátelské odpory poblíž kód 906 a 870 a večer se přes kótu 885 dostal do prostoru Kychové, čímž zajistil křídlo 4. brigády. Do bojů s obránci Javorníků se zapojila i průzkumná rota 1. brigády a sborová trestanecká rota, když společně dokázali dočasně vytlačit početně silnějšího protivníka z okolí trigonometru 881. O něco později nepřátelská přesila a nefunkční radiospojení donutili stáhnout se ke kótě 885. Večer pak nepřátelskou obranu definitivně zlomili a pronikli do údolí Bečvy.
Zbylé pěší útvary první brigády z Javorníků se stoupily na moravskou stranu ráno 4. května. Také v pásmu 3. brigády bylo překonávání nepřátelských pozic obtížnější. Vojáci 4. úderného praporu narazili při výstupu na hraniční hřebeny už pod osadou Kržel na odpor polních stráží hlavní německé obranné linie. Prapor přerušil postup a vyslal průzkumy směrem na Velký Javorník, Javorník a osada Rástoka, aby ve čtvrtek 3. května mohl zaútočit na kótu 1017 Javorník a odtud dále pokračovat na Velké Karlovice. Tento útok byl zahájen sice pozdě odpoledne, nicméně už večer překročili vojáci kapitána Ladislava Svátka v prostoru Javorníku moravsko-slovenské hranice a v průběhu noci na 4. května dosáhli Velkých Karlovic, kde i přenocovali. Nalévo od 4. úderného praporu postupovali příslušníci 5. praporu, kteří překročili Javorníky o poznání dříve a už v podvečer 3. května pronikli údolím potoka Vranči až k okrajům Nového Hrozenkova. V čele rychlého útoku na tamní most postupoval velitel praporu štábní kapitán Vladislav Perutka a utrpěl přitom smrtelné zranění. I když místní lékař provedl důstojníkovi improvizovanou tracheotomii a následně byl zraněný převezen do Hovězí a pak do nemocnice v Osvobozeném Vsetíně, štábní kapitán i přes takto poskytnutou péči 6. května zemřel. Zatímco se v průběhu 3. května jednotky 1. a 3. československé brigády postupně propracovávaly skrz německá postavení, vojáci 7. úderného praporu, rozmístěni v dočasné obraně nad Bařinami, rušili činností svých kulometů německé pokusy o přesun údolím Bečvy a ničili menší nepřátelské jednotky v okolí svých pozic. Po příchodu zbylých částí 4. československé brigády pak obnovili úderníci po 19. hodině postup po ose Huslenky, Hovězí, Ústí u Vsetína s úkolem zajistit v cílové obci mosty a tím rovněž hladký nástup na Vsetín samotný. Stejným směrem vyrazila také průzkumná rota 3. československé brigády, která překonala odpory v obci Johanová, ležící ještě před Ústím. Úderný prapor štábního kapitána Galby sice pronikl okolo půlnoci na 4. května po krátké přestřelce do Ústí, ale bohužel nezabránil destrukci mostů, takže obec jen zajistil a vyčkal zde příchodu hlavních sil brigády, aby pak mohl na čele sboru zahájit osvobození Vsetína, prvního moravského města na ose postupu prvního československého armádního sboru. Překonání Javorníků se pro vojáky sboru stalo uzavřenou kapitolou. Ačkoliv se nejednalo o těžké boje, Čechoslováci postup odváhu k Vsetínské Bečvě zaplatili 20 padlých a přibližně 120 zraněnými. Při bojích na hraničních hřebenech se českoslovenští vojáci častěji setkávali s příslušníky německé 153. záložní pěší divize, zatímco původní soupeř, tedy 320. divize lidových granátníků, velmi rychle ustupovala směrem k Valašskému Meziříčí.